Dobrý den, vítám vás u nového videonávodu. V tomto díle bychom si ukázali, jak si vytvořit takovouhle hezkou želvičku. Uděláme si ji jako přívěšek na klíče, takže si ji přiděláme na karabinku. A aby to bylo ještě zajímavější, tak si tu želvičku ušijeme ze svítících korálků a želvička nám pak bude ve tmě svítit. Takže co budeme potřebovat? Tady ty zádička nebo to bříško, ty želvičky si uděláme z rivolky. Rivolku tady mám objednanou z webu Bijou Components. Je to rivolka velikosti 18 mm. Sami vidíte tady, co je to za druh. Takže to by bylo rivolka. Dále budeme potřebovat svítící korálky. Mám tady korálky toho 11. Pak budeme potřebovat korálky velikosti 15, takže tady mám zlatý korálky, ty nemám svítící. Takže 15ky. Dále tady mám korálky toho, zase jsou svítící ve tmě. Jsou to osmičky, svítí zeleně. Tady ty jedenáctky vlastně taky svítí ve tmě zeleně. A potom tady mám ještě na očička, protože tady vám můžu ukázat, že na očička budeme mít jinou barvu, tak jsem si vzala tady tyhle ty osmičky a jsou to reflexní neonově zelené. Takže to by bylo ke korálkům. Takže čtyři druhy. Jedenáctky, patnáctky a osmičky ve dvou barvách. Dále tady mám dva spojovací kroužky. Těma si pak takhle připevníme želvičku na karabinku. A samozřejmě nějakou karabinku. Já mám tuhle, má okolo 5 cm, ale na webu Bijou Components je velký výběr. Můžete si vybrat menší, jak je libo, jaká se vám bude líbit. Takže spojovací kroužky a karabinka. A nachystejte si ploché kleště, potom na otevření kroužků a na nasazení té želvičky na karabinku. Takže to by bylo nářadí. A samozřejmě tady mám korálkovací jehlu a nachystáno zhruba 2 metry nitě a je to Nymo, tloušťka D, jako vždycky. Takže začneme tak, že si navlečeme 38 kusů toho 11. Takže jsem si navlíkla 38 kusů. Teď si to ještě přejedu jednou, protože ten počet je fakt důležitý. Takže mám 38. Stáhnu si ke konci nítě a na konci si nechám zhruba 10 čísel. A takhle oba dva konce svážu. Takže nám vznikne takovýhle kolečko. Takže udělala jsem dva uzlíky, stáhla a máme takhle kruh z korálku. A budeme pokračovat. Kdo se mnou ušil, určitě víte, že budeme pokračovat pejoctehem.
Takže pokračujeme zase jedenáctkama. Od uzlíku jeden korálek přeskočím. A vedu jehlu do dalšího korálku. Takže mám takhle dva korálky nad sebou. A pokračuju zase navleču další korálek. Tady mě vychází z korálku nit. Takže před tím další korálek přeskočím a jedu jehlou do dalšího korálku. Zase jeden korálek přeskočím a vedu jehlu do dalšího korálku. Takže tímto způsobem a pokračujeme dokola. Takže budu teďka všívat poslední korálek v řadě. Takže teďka máme vlastně hotovou druhou řadu. První jsme si udělali ten kroužek, v druhé řadě jsme teďka všívali. Opět jeden korálek, vždycky dva korálky nad sebe. A teď do další řady přejdu tak, že mě tady vychází nit u toho, vlastně u toho uzlíčku, že jo, kde jsme začínali. A do další řady přejdu tak, že jehlu vedu tady tím vnějším korálkem. Tak třetí řadu budeme pokračovat jednoduše. Zase jedenáctkama. A teďka je tady krásně vidět mezírka mezi dvěma jedenáctkama. Takže do ní všijeme vždy jedenáctku. A tak to pokračujeme zase do kolečka pořád stejně. Takže tímto způsobem pokračujeme dokola. Tak nyní jsem zase na konci třetí řady. Budu všívat tady poslední korálek do mezírky. A rovnou přecházím do další řady. Takže teďka vedu jehlu přes dva korálky. A zase budu tady v té vnější straně vpravo. Takže máme ušité tři řady z těch jedenáctek. Teďka budeme pokračovat patnáctkama a vlastně pokračujeme úplně stejně jako doteď. Akorát místo jedenáctek všíváme do mezírky patnáctku. Takže tímto způsobem. Trošku stahujeme, protože my chceme, aby se nám s těma patnáctkama ta strana stáhla. A takto tímto způsobem pokračujeme dokola. Nyní všívám poslední patnáctku v řadě. A do další řady přejedeme jednoduše, takže vedeme jehlu přes tu patnáctku, přes vnější korálek. A pokračujeme zase patnáctkama. Mezi dvě patnáctky budeme všívat jednu patnáctku. Takže si to vezmu takhle. Dvě patnáctky. A mezi ně všiju jednu patnáctku. A stahujeme. Tímto způsobem pokračujeme dokola.
A budeme všívat zase poslední korálek v řadě. Takže projedeme přes první zlatý. Tím máme první stranu hezky staženou. Tak teď je čas na to, aby jsme vložili rivolku do té mističky. Měla by vám tam krásně zapadnout. Tak teďka se přesuneme jehlou bez korálků přes, nevím, jestli to bude dobře vidět, ale přes 1, 2, 3, 4 jedenáctky, takže já posunu prvně přes 2. A rovnou přes další 2. Tak, jsme na druhé straně. A tady teď ušijeme stejně tak jako vepředu, tak i vzadu ušijeme 2 řady s 15. Takže 15 si navleču zlatou a zase mezi 2 bílý všiju 1 15. Takhle pokračujeme dokola a ušijeme si teda rovnou ty 2 řady. Takže máme hotové poslední 2 řady z 15. Ty jsme si teďka dodělali. Nit mě vychází tady z 15, vám by měla taky. A my přejedeme do následujících 2 těch bílých korálků, nebo do těch 11. Tak, aby jsme se dostali tady do té zadní řady. A teď budeme všívat 8. Takže si nachystáme 8. A vždycky takhle, jak je ta mezírka mezi 2 11, tak do té mezery takhle budeme všívat 8. Takže mám navlečenou 8. Vždycky si ho takhle postavíme. A do každé dírky 8. Takže takhle. Pokračujeme dokola. Takže teď, když máme takhle všité ty 8, tak přejdeme přes 8. A mezi 2 8 budeme všívat vždy 1 11. Takže tímto způsobem všíváme 11. A pokračujeme dokola. Nyní budu všívat poslední 11. A projedu si přes 3 korálky. Takže 8, 11 a 8. Tak. Otočila jsem si rivolku tak, aby jsme na ní koukali zepředu. A teď budeme pokračovat nožičkou. Šijeme si nožičku, pak hlavičku, pak 2 nožičky, nakonec ocásek. A potom si přišijeme poutko na tu klíčenku. Takže nožičku budeme šít 8, takže já si vezmu 1 8. A teďka, jak tady mám tu 8, nit mě vychází tady z té
pravé strany. Mám navlečenou osmičku. A z toho korálku, co mě vychází nit, tak do něj projedu takhle z druhé strany. Zleva doprava. Protáhneme. A vidíte, že se nám nad ním ušel ten korálek. Projedu ještě jedenáctkou. Jedu doprava. Zase navleču osmičku. A projedu jedenáctkou a zase zleva doprava. Projedu rovnou osmičkou, abych se posunula o další korálek dál. A nad osmičku zase osmičku a projedu. Takže máme takhle tři korálky. Teď projedu všema třema korálkama doleva. Projedu zase tady tou spodní osmičkou. Zleva doprava. A to samé budeme dělat ještě jednou. Takže znovu navleču osmičku. A projedu osmičkou zleva doprava. Zase se mě tady udělá nahoře korálek. Potřebuji jakoby ušít ty dvě řady. Takže si projedu teďka jedenáctkou. Zase navlčeme osmičku. A znovu projedu jedenáctkou. A rovnou můžu projet i osmičkou. Šijeme zase nad osmičku, osmičku stejným způsobem. Takže projedu osmičkou zleva doprava. Takže takhle máme zase další řadu ušitou. A zase teďka projedu všema třema korálkama doleva. Nyní projedu tady z té přední řady do zadní. Zase zleva doprava, tím si jakoby sešijeme ty dvě řady k sobě. To samé i na druhou stranu, jakoby si je spojíme. Teď navlečeme tři jedenáctky. Nit mě vychází tady z té spodní řady a já projedu vrchní řadou zprava doleva. Ty jedenáctky si takhle naskládáme doprostřed. A teď zase projedeme zleva doprava, zase naspátek. A zase tady tu přední stranou zprava doleva. Takhle máme ušitou první nožku. A my se teďka potřebujeme dostat tady na tu druhou stranu. Takže to otočím a projedu přes tu osmičku, ale úplně tady v té spodní řadě.
jedenáctku a osmičku. Tak, aby nám teda nit vycházela tady z té řady, kde jsme našívali osmičky a jedenáctky. A projedeme přes další jedenáctku, osmičku a jedenáctku. Tak, ještě se posuneme o jednu osmičku. Takže vlastně za tou packou máme jedenáctku, osmičku, jedenáctku a osmičku. A nit mi vychází zase z osmičky a nad ní já budu všívat zase osmičku a šijeme stejně packu, jako jsme šili teď. Takže jsem šila osmičku, přes jedenáctku jsem se hnedka posunula o korálek vedle. Šijeme osmičku další. Posunula jsem se zase o osmičku, všiju další osmičku. Tři osmičky máme, projedu všema třema doleva. Sjedu znovu dolů a všívám další řadu. Takže zase osmičku nad osmičku. Posuneme se přes jedenáctku. Další osmičku. Posuneme se do osmičky. A poslední osmičku nad osmičku. Tak máme druhou řadu z osmiček, zase projedeme všema třema osmičkama doleva. Teď spojíme přední řadu se zadní. Takže projedeme a zase přední řadou dopředu. To bychom měli. A nakonec přidáme tři jedenáctky a šijeme. Takže mě nit vychází tady z té přední řady. A já jedu v druhé řadě zprava doleva. Jakoby křížem. A teď zase projedu zleva doprava jedenáctkama. A nakonec zprava doleva tou první řadou osmiček. Takže zase máme packu hotovou a zase tady tou spodní řadou se přesuneme na druhou stranu. Takže máme hotové dvě pacičky a budeme se přesouvat k hlavičce.